zdravím a vítám vás u další epizody. Dnešní epizodu dokončíme naši práci tady na severu a doufám, že zlikvidujeme tady armádu Archaona. Dále potřebujeme zlikvidovat tuhle armádu od Belakora. Tady je nějaký cinčák, cinčův urozený čaroděj. Wow. Tak snad se s ním vypořádává ten druhý slavný hrdina. Jo. Armáda celkově nevypadá nějak zvlášť nebezpečně, teda tady jsou ti šampioni, ale na to si došlápne zase naše artilérie. Tady ta jízda může být problém v kombinaci s těma psama, který nás zase budou otravovat ze zadu, ale řekl bych, že to bude v pohodě. Tak, tady máme ještě naši další armádu a mě by zajímalo... Jo. Kde je Belakor? Konkrétně, jo, já jsem ho vlastně teďka zlikvidoval, já jsem idiot. Dobrý. Pak tady budeme pokračovat v našem likvidování lesáků a poté, co je tady konečně zlikvidujeme, tak se budeme moct starat o skavery. Tady je celkem smůla, že se nedostaneme až na ten třetí level. Ten druhý bleskový úder, pokud jsou přítomny posily, a ten umožňuje bleskový čas nepřátelských. Super, takže se víceméně stačí dostat na dvojku a už bychom měli mít ten bleskový úder, takže to je super. A co u špice vlastně se děje? Jo, tady budeme za chvilku zahojení, ještě by to chtělo asi naverbovat nějakou jednotku, aby tady bylo 20. Asi pěchotu, jak tak na to koukám, nebo něco takového. Tady je to samá pěchota a otázka je, jakým směrem se vydáme teda. Ježiši. Jo, kdo mi to psal, že tam byla vlastně stříbrná špice jeho Nemezis? Že tam měl těžké problémy se skaveny a se vším možným. To jsem si říkal, že u mě je to zatím nějak moc v klidu. A vypadá to, že to není v klidu. Že pokud tady s tímhle s tím něco neudělám, tak mě ti nepřátelé sežerou zeživa. Chtěl vidět, jak tihle ctí. No, tady má nějaký druhý, takže ti by mohly být problém a o zbytku netušíme víceméně, co tam je. Jo, tady je dokonce pán smrti, což by mohla být dobrá bolest, až se na nás vrhnou. Tady je armáda trpaslíků a ta dokonce pro nás sleduje pána smrti, takže ti až se do toho zapojou. Vzhledem k tomu, jak ubohý jednotky tam celkově jsou, tak možná krysa vlítne do masa na mlínek. Co tady? Tady nic, letice nepřesunul. Jo, ta armáda ve městě. Já bych chtěl počkat, až tímhle si vyřešil, co chcou vlastně dělat a pak na to zareagoval. Tady můžeme ještě vytáhnout. Tady je nic moc posádka, takže to asi risknu. Tady tenhle stejným sice pomůže, ale je to v uvozovkách jenom lesní elf na drakovi, nemá nic sebou. Takže to berem. Obsadit. Findolské síně jsou naše. Postavíme tady taky budovu na veřejný pořádek. Nádhera. A příští tak se podíváme, co bychom tady ještě pořešili. Tady tenhle ten mák by mohl mít tohle. Ať má i nějakou pasivku a tady generál, zizvený veterán, smrtící čepel, jo. Šlechtic posádce se nepřesunul, to je tenhle ten expert, vylepšení budov. Na to teďka nemám úplně zdroje a příkaz. Jo, přijmi ze všech budov. A tady to samé, přijmi ze všech budov. Předáme tah a popojedem. Na tom jihu to začíná být celkem zajímavý, ale jak to tak pozoru, tak trpaslíkům se daří, že dobře. Když trpaslíci zlikvidujou krov nějaký na jihu, tak to bude úplně v klidu. Teď je na nás, abychom se postarali o sever a nějakým způsobem udrželi východ, ale... Wow! Na to, že jsem tak postoupil a furt mám 1, 2, 3, 4 fronty, na kterých bojuju. A i tak nemám dost armád na to, abych to úplně pokryl. Chtěl by to se aspoň zbavit toho Albionu.
Stěhování národů, vládnutí, nechci, plíte se. Sídlo obleháno, zátoka čepelí. Vy si nějak věříte, kluci, ale... A nehyb psa, to je přímo Bellacor, on ho provodil. Cipnou tady ti dva chudáčci. Tahle armáda je víceméně zkušená, to bychom mohli bojovat. Ale rád se ho jako zbavím, idiota. Prosichr. Tady dáme co? Ty nemáš ten drtivý čelňák, tak ti ho dáme. Máš 41. úroveň, takže bych měla jít přemýšlet o tom bleskovém úderu. Tady co? Tohle mága je to celkem pasti, takže zranit. Jo, mám krásně otočenou kameru. Super. Všichni jsou mrtví, Dave. Tady se teda vrhneme do verbování a mohli by to být teda velké meče. Máme štěstí, že se verbuje jenom jeden tah i z globálu, což je nádhera. Ta armáda Bellacora, co tu smrděla, je teďka konkrétně kde? Tady byla ještě jedna někde. Teda jako kdyby chtěla zalíst někam do Norsky. Když si tam jako táhli, tak mě to upřímně moc nevadí, ale byl bych radši, kdyby věděl, kde jsou. Takže potáhneme jakoby na Albion, což je hlavní úkol téhle armády. Tady máme kovárnu z nějakého důvodu, tak tu taky zbourám. I když. Necháme ju tam, já bych ji stejně časem musel stavit znova. Franci, ty se vydáš v táboru pěkně zpříc Archaonovi. Chtělo by to aj pořešit tady tyhle bestie, dřív než vymyslijou nějakou kravinu. Tenhle ten se mě snaží nějak obejít, nebo co vymýšlí? Ty hoj taky tábor. A pěkně tam takhle zahnízdíme. Máme 17 000, které můžeme zainvestovat do rozvoje našeho území. Tohle to teda máme. Je tady něco na veřejné? Není. Škoda, takže to určitě napravíme. Tohle to je potřeba vylepšovat. Jo, tento hov. Velký města bychom měli pošmelit. Tady určitě nepotřebujeme ani hradby. Tady co? Jo, to je postavené. Tohle nám dává teda dobytek a tohle bych možná měl zbourat, i když to jako přidává 5 kilo. A tady je problém s tím veřejným pořádkem. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet, když tak zbouráme tam tu budovu a dáme tam... Počkat. Kde jsem to... Teďka zaklik. To určitě jako nepotřebuji a radši bych se opevnil tady v Akendorfu. Dále se soustředíme na vylepšování tady těchto měst. Nebo stromů, nebo co to sakra vlastně je. Ať je to nějakým způsobem udržitelné. Tohle zbouráme. Oni jsou tady celkem zakopaní proti těm nákazám. Na mě to působí, jako kdyby tady vážně ve věkovitém dubu byli skavení. Jsou zvědavé, jestli tam jsou nebo ne. Usadit se. Určitě. Ukáž. Vážně to nespotřebovám, muže, co je to za podíl. My nemáme 1400 na strom. Zrušíme tohle, to nám dá aspoň nějaký peníze. Můžeme postavit tu jedinou verzi věkovitýho dubu, kterou můžeme mít. Tahle armáda se bude muset tady ještě nějakou dobu zdržet. Přímý z budov. Vy zlikvidujete ty skaveny, nebo se budete protože doufám jako, že zlikvidujou. A tahle armáda smrádne někam pryč. Takže my to tady zkusíme obchcat a poplujeme na sever k Bretonii. S tím, že tahle armáda kopne do vrtule a popluje na jich. Vyšlo. Furt nemám představu, kde je ta jedna Bellacorova armáda, ale tak snad nebude nejhůř. Taprák.
Prák, prák, prák. Ale Kyslová ne, nechcete prák. Jo. A co byste mi za to mohli dát? Nabídnout, ne, to vyžádat. Vyžádat. Hej, jako já můžu jít hodně vysoko, ale oni nemají víc jak 3 litry. Tak co polovinu? To je, tohle není dobrý deal ani omylem, ale snad to postaví Kyslev na nohy. No, má tady teďka hodně stavebních těch možností. Carevna chce táhnout na Volsgrad. To by bylo super i tam podpořit, ale za současné okolnosti. Ti jdou kam, jako. Jako, kdybych měl jistotu, že ho chytnu. Doufám, že ho chytne, protože si tady zamrzne obklopený takovouhle hromadou skavenů, tak je to v prdě. Pyrohovo vítězství, a dívejte těch skavenů. To je nádhera, no nic. Jdem si vybojovat bitvu. Vidím to tak, že si zalezeme do rohu, protože taková hromada skavenů taky udělá svoje. A jedno, jak moc velcí ubožáci to jsou. Doufám, že terén bude na naší straně. Ježíš, oni jdou nějací odtamať. Do toho rohu jsem zrovna chtěl jít, ty kryso. Co se dá dělat? Oni bez tak budou aj čekat na posily. Ale přes naše velké meče, s tím, že máme i hromadu střelců, hromadu kapitánů na zabíjení jejich velitelů a i mága a artilerii, tak bych nám celkem věřil. Jak to vypadá v tomhle rohu? Nic moc. Tady na nás naběhne tohle a právě tady je to takový pěkný v tomhle rohu. Za dlouho, za 2 minuty. By mě zajímalo, jestli bychom to tady v tom rohu, že bychom takhle od tady toho rohu trochu tam nakombinovali víc pěchoty, více na ně soustředili. Když půjdeme do tady toho rohu, tady je to... Jako ještě můžeme využít tady... Ne, tam je blbé členění. Bychom využili tady tohle a vlezli si do tady toho chlívku. Ale takhle bychom mohli odrovnat rovnou jednu armádu tím, že budeme stát tady. Ale zase si ti skavení vlezou hodně ze široka. Doufám, že se nestane. Ale půjdeme sem prostě. Nějak to dopadne. Pojďte sem, kluci. Tady máme jízdu. A vezmeme artilerii, dáme ji sem, zahájíme bitvu. Artilérie dozadu. Pojďte sem. Tady přidáme ty šermíře. Tady dáme jezdectvo. Pojďte sem. Ty sem. Mák by mohl být někde uprostřed. A generál taky tady. Šup, šup, šup. Střelci se nepřesouvají, ty jsem asi teda nikam neumístil. Typical pro mě. Budu muset ještě pořešit ty... Ne, možná ne, takhle je to v pohodě. Fakt, že mi moc nevlezou dozad ti skavení tady z toho rohu. Co to bylo? Jo, tady je hlubinná hrozba, nebo co to sakra na mě poslali. Známe tady tyhle skavenský srandičky. Už zase další. Když s nima bojovat, by mělo na ně stačit. A oni to vypadá, že odmítají. On je zrušil ty posily. Hej, co dělá ten skaven? Kluci, vyběžte bránit tu artilerii.
Inquisition! Vážně miluju, že vlastně tady ta hlubinná hrozba vás kampani stojí nějaké to jídlo. A počítač to spamuje, jako kdyby se nechumelilo. Mám absolutně jedno, že to něco stojí. On toho má neomezeně. A to nabíjení, ta rychlost toho nabíjení mi taky přijde celkem absurdní. Ježiši. Ty raketové baterie jsou fakt šílené. Co byste nestříleli, kluci, jako. Vy se otočte. A kde mám ty šermíře? Takže jsou zase tady. Bude po nás? Jako teď to vypadá, že by se snažil něco s náma vymyslet. Pojďte takhle s těma bateriema. Tady máme nějaký přepůk. Jste kde, kluci? Taky v tom. Tak běžte tamhle. Ty raketové baterie už by mohly střílet. Hlavně nestřílejou do tady těchto klanových krys. Dobrý, tam ti dostali dobře na zadek. Při tom počtu skavenů to bude celkem zábava sledovat, jak jim ty baterie tam pěkně zatápí. Otoč se trošičku. Ten mák smrdí tady, dobrý. Jo, má kometu, super. Akorát to je zde svo, by mi tady nemuselo stínit u střelců. Nemám kam dát. To je průser trošku. Když jsme tak u toho. Jsem si teďka všiml, že tady celou dobu je takový předěl, který ho já můžu využít. Je zde stvo tamhle. To podpořte u kraje mapy. Dobrý. To vypadá víc života schopně. A ty baterie by mohly střílet tamhle. S trochou štěstí možná v téhle bitvě konečně vypotřebujeme munici u těch raketových baterií. K tomu mají celkem nakročeno. Co pěkně trefujou. Já, ti skavení si stoupili vážně blbě. Ale tak mě to nevadí. Každá mrtvá krysa je jediná dobrá krysa. Naši střelci se asi taky budou mít hodně čím bavit. Tady je hodně práčat, jak to tak sleduju. To je dobře, že je pozabíme takhle pěkně na dálku. To je hodně otravná jednotka. Kde jsou další hajzly? Vystřelejte už tamhle. Oh, tady se objevil zabiják. A rovnou si jdou pošmáknou na něm naši střelci. Klidněte na něj, ať ho zabijeme, než dorazí zbytek. Dobrý, dobře odsejpá. Zabte ho. Já si odmítá bojovat, nebo co, hajzle jeden škaredej. Hej, ten skaven taky dostává na zadek. No nic, stáhněte se. Dobrý, raketové baterie by teda ještě mohly zkusit vystřelit párkrát tamhle. Tady ty práčata byste měli kluci postřílet. Co děláte? Mám se nějaký zmatení. Dobře. Ale vypadá to celkem dobře. Za chvíli jim zdechne i tady ten generál. Ale tady ten generál. Všichni generálové.
z kamení zdechnou. Přilejte tamhle dozadu. Tady se o něco snažijou, ale to jim nebude stačit. Nemáme máda, pocem, kuku jeden. Wow, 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 kam jedete? Tady máte být. Počkám, až dorazí zbytek radši. A ocenil bych dvojkovou kometu. Je to tam. Je tamhle zabít toho jeho generála. Náš generál mezi tím může někde pomoct. Tady je nějaký humus, tak s tím jdeš trošku pomoct. Dobrý. Mě to pobafoval, ježiš, co se ti stalo? Dobrý. Ty raketové baterie by mohly prohnat tamhle ty kopíníky. Náš mák je absolutně bez magie, takže taky dobrý. Ty se teda vyříď do... To jsou cinčovi, mihotaví. Běžte sem. Prostě někam naběhněte. A nějak se už probíjou dál. Stopte toho generála. Ajaj. To zabolelo. Když zabít toho její inženýra. Dobrý. Ho máte zabít, ne se starat o nějaký mihotavý kraviny. Dobrý, to vypadá dobře. Nevím, jestli si musím takhle ujišťovat, ale dobře. A tady je snič. To jen nevěděl, že se zúčastní after party. To potom zabijákovi. Ty chlape si tohle taky zapni. Máme už nějakou magii. Prkni to tam, aspoň nějaký blesk. Nádhera. Naši střelci. No je pán smrti, který by potřeboval zdechnout. Běžte do těch mihotavých běžců, pešlete na styče. Bojujte s něma. I když, hej, kluci. Podpořte naše snažení. Dobrý. Raketovi by mohli tamhle zkusit pošmelit toho generála. Ho zapte. Ty to dropni na něho. Dobrý. Jestli tady úplně vyzdechali, to je nádhera pohledě teda. Naběhněte do těch běžců. Ty jsou tam pěkně odpytnutí. Ty... Tady je pan smrti. Není moc dobrý nápad, ale co se dá dělat, jinou možnost stejně nemám. Jdeš po něm. Jste kde, kluci? Jo, ty by měli asi všichni zafičet do podpory mých střelců, ať se s jeho hajzlíkama vyrovnají moji střelci. Pojďte sem, kluci. Ty raketové baterie by mohly třeba tyhle pošmelit. Dobrý.
Ten nemá magii, ten je úplně matenej, kudák. Zapte ho. Proč jsi vzletěl? Zapte ho, hej, a i mák se zapojí. Pán smrti musí umřít. Dělejte. Tamhle jsou swordsmeni z nějakého důvodu v lese. Pojďte sem, kluci. Vystřídáte se pěkně s pěchotou, ta půjde za vás. Dobrý. Ježišmarja, oni jdou další krysy. Co ten pán smrti? Dobrý. On tohle, oni ho prostě nejsou schopni zabít, úplně. Katastrofa tohle sledovat. Dobrý, je mrtvej. Přesuňte se sem. Pěchota. To vypadá jako pokus o to, aby přišli posily. Ne! Ty raketové baterie. Mě normálně jebne jednou. Přestaňte střílet. Střelci už se usadili, tak snad tady tyhle kudáčky, nebo hajzly, nebo spíš pořešijou. Kolik těch skavenů ještě tak hodlá přijít? Cca na tisíce. Ready for all! The Helden Hammer! It will be done! Get them! Listen up! Dejte mu, ten generál už to rovnou balí. Jo, posily, co tady přišli, tady asi moc dlouho nevydrží, jo. Jo, jo, já vím. Tady je nějaký generál, který by taky mohl být dávno pod drnem, kdyby se vám kusit tělo. Ale oni ho asi zabijou střelci, takže to je taky v pohodě. No, kdyby nebyla aspoň tak malej, kdyby to byla nějaká velká jednotka, tak to bude asi lépe obzvěkat. Já vás dám do skupiny a můžete jít lovit toho jeho generála. Tím, že pěchota asi zůstane tady, kdyby něco přišlo. Dobré. Vy si už můžete snad taky najít nějaký ten cíl, který by byl vzdálený. Vy vysmáhněte zbytky. Je mrtvej nebo se zneviditelnil? No, těžko říct. Že trochu proženeme našimi raketovými bateriemi a pak už nevím, co budeme dělat. Kdyby se objevil nějaký velitel, tak ho asi celkem snadno zabijem. My už vlastně nemáme ani munici, takže to je další problém. Kluci, pojďte sem. Tamhle jsou krysí zlobři. Tady se objevila pěkná havěť, něco se motá. Tam je uvězněný náš mák, tak to je dobrý. To je asi největší hrozba teďka, ti krysí zlobři. Ale máme tady lovce a ti by měli mít proti takovýmhle věcem bonus. Dobrý, tady ty jsme zahnali. Tady se bojuje. Ty se otočte. Takhle to vemte. Zapte ty krysí hajzlíky. Tohle bude na hodně dlouho, jak tak na to koukám. Ježišmarja. Ale tohle už je prosím jako všecko.
Ne, tady jsou ještě, tady ještě tohle. Ale jinak je to asi všecko. Je tady nějaký velitel mezi těma krysama. Tohle to jsou všecko střelci, to je. Špatné, běžte tamhle. Bych měl aspoň magii ještě, ale já nemám ani to. Mě tady nakonec ještě ublížijou. Nebo jako zlikvidujou mě díky tomu, že jich je prostě... Dobrý. Můžete tyhle ty pořešit. Musíte tady ty hajzly. Se stáhněte. To musíme udělat co nejvíc poškození našimi střelci, které... Já nevím, jestli to má smysl se snažit. Dejte jim. Už tady musí vytáhnout meč úplně každý, kdo ho může držet. Dobrý, to je co za jednotku, to je jenom kolo z houby v uvozovkách. Ty můžeš něco nasadit, jo, aspoň tohle. Tamhle běžte, to běž. Likvidujte to kolo. Tamhle běžte. Přem všechny vojenské muži. Great swordy, tamhle. Co to kolo? Dobrý. Dobrý. Tam ty snad stáhneme, hnedka jak to půjde. Proč by tam... Ty tam lítáš, proč, chlape? Zatáhni tu jejich pěchotu, která střelce do boje. Jsou dokonce druhy tady, super. Jsem potřeboval vidět. Tady tihle snad se už rozutečou. Já jsem měl povlatou Baltazara. Tohle by se odehrávalo úplně jinak. Chtěl těch druhy. Tam ty postřílejte, vy si odchytněte tyhle. Můj generále, tady jsi. Dobrý. To jim pěkně žere životy. Kdo ještě klade odpor? Sigma! A vítězství. Ten jsme je zahnali, ten zbytek, ale... No, tak to bylo teda památné. Když se podívám na to, kolik každá z mých jednotek zabila nepřátel, tam ty raketové baterie 640-858. Jako jo, jsou to základní skavení, ale i tak ty čísla vypadají pěkně. Já tohle to zežralo velkou část této epizody. Bych ty epizody měl začít nějak pojmenovávat, něco jako zabil jsem čas s Krysou, bestie ničí řád a rozsévají místo něho chaos. Wow, neznámý autor. To vypadá, že v Creative Assembly se potom nikdo nechtěl podepsat. Jsou zvědavý, kolik těch armád, co tam byly, teď vyzdechá, protože oni byli všetci v rychlém přesunu. A neměli by mít možnost ustoupit. Co tenhle krysár? Mě zajímalo, máte na to koule na mě zautočit? Já si úplně nemyslím, že by to zvládli. Jako zautočit určitě. Ale po takovémhle výprasku bych radši být něma nic nevymýšlel. Sigmarova ochrana. To se ti bude hodit. Jen tomu, co jsem teďka viděl, držte řadu. Jasně. A generálovi. Bleskový úder.
A mák má level. Mák by měl mít, já nevím. Arkání vedení. Kolik tady je magie? No, 20 plus 5, takže nic moc. Baltazar se bude moc šoupnout sem, aby tady tak styčil prostředníček na ty chaosáky. Já bych byl rád, kdyby se mi podařilo něco narychlo naverbovat, ale asi nepovede. A kdybych dal tohle postavení, tak si taky nepomůžu. Dobrý. Jsme ty hajzliky tam vydrtili. A tady co? Co kdybychom se zbavili už i tady těchhle z těch přebytečných měst, do kterých já stejně nehodlám nic podnikat. Zhonsiek si vem. A pak dáme hrad Alexandrov. Hrad Alexandrov je tady. Jo, je to ono? Je to ono, vezměte si ho. Super. Už má Kisleva i nějaké území, takže by jako to tak mohlo i vypadat, že by tady postavil ještě další dvě armády a začal likvidovat nepřátelé lidstva. Blokovat armádu, úspěch. Tak ty nikam nepůjdeš, hajzle jeden. A na jihu u Skavenmoru. Myslíte, že už ten hrdina je schopný někoho zabít? Neúspěch. Tak já už nevím. Co se týče situace v tom Afolorenu. Tohle určitě musíme vylepšit. Tohle tady postavit. A třeba tohle, ať to i produkuje nějaké ty peníze. Tady nic neopravím, jak to tak vypadá, ale můžu postavit kůže. Trochu nabůstujeme ten náš obchod a šlechtic se nepřesunul. Vylepšení budov, jasně. Ještě se podívám rychle na moře, jestli jsem tu na něco... Ne, tady to nevypadá, že bych na něco zapomněl. Tady v zátoce teda verbujeme a tahle armáda taky nemá krok. Super, předáme tah. A si tuhle epizodu po předání tahu zaříznu. Kdybych tam měl víc střelců, i když no víc střelců, tam v té armádě bylo střelců jak svině. Ale možná ten má, kdyby měl víc magických rezerv, kdyby to taky vypadalo trošičku jinak. Whatever. Ztratíme jedny základní šermíře a o armádu míň. To je dobrý obchod. Měli bychom se tam začít nějak roztahovat na těch pláních, ať pomůžeme těm znešenákům. A zároveň snížíme sílu našich nepřátel, protože si budu jenom sedět v té špici, tak oni se znova přeorganizujou a vrátí se, a kdo ví v jaké síle. Nepřítel zabit v bitvě, všichni jsou mrtví zas. Odhalený pokus o přepadení. Ajaj. Champion of the faith. Ajajajaj. Odsaď bych nejradši teka utekl do Karské věže. To město se neubrání. Sakra. No. Jako můžeme tu svést bitvu, ale vzhledem k tomu, že tady ta pěchota je na tom tak, jak je. Tak já odejdu do Karské věže. To bude bezpečnější. Musíme postupovat obezřetně. Co tahle armáda tady, tak i tady. Tady nacvičuje. Nějaký pošuk. Přistoupneme teda tady, mu pěkně do cesty. Oh, agent vznešených elfů. Tady si přifičíme. Fonkuata má určitě velkou posádku, že? Ono by bylo rozumnější přímo napadnout Konkuatu, než jít na ten ostrov přízraků znova.
Tam bychom se akorát zasekali, než on se přeskutí. Potřebujeme jeden rozhodující úder. Karagnorn, tady vylepšíme tohle. Tady bych se postaral nějak o tu infrastrukturu v tom lese, protože to je pěkně zaprt. Ať ty města taky aj něco vydělávají. Tohle je to pěkně smutné. Tohle vylepšíme. Tohle vylepšíme a jo, to se staví, takže cesta. Super. Tahle armáda už je kompletně uzdravená. Jdeme na královskou paseku, ať se to nezdržuje zbytečně. Rozhodné vítězství pro nás. Hej, já jsem tu epizodu chtěl zaříznout, ne? A pokud tady něco vymýšlím. A tady můžeme začít s tím samým. Super! Za mě 10 z 10 teda. Tohle lesák bych si taky rád odchytl. Ale asi tady ještě chviličku se trváme. Možná vlítnu radši do toho vozdu. Oh, nevím, co bylo teďka rozumnější. Každopádně už se to nedá změnit. A pro tuhle epizodu to bude všechno, takže já vám moc děkuju za pozornost. Poprosím vás o like, případně odběr a uvidíme se u další epizody. Do té doby samozřejmě, čau.